Nahráváme. Myslíš, že bude něco přidáno? No. Kvikem, jo. Kvikem, jak to kvete, jo. Ne, hrad středověký zachytím. A Přemysla. Přemysla už jsem zachytil i s těma svýma kočkama. Sofinko, co to provádíš? Řekneš nám to? Jo, ty to nevíš. Ty máš ale pořádný kyblík, Sofinko. Pereprádlo. Pereprádlo. Pro pejska. No tak tam dej nějakou vodičku taky. Bylo to jako pro pejska. Když jsem si myslela, že nám říká, že je to pro pejska. Já se jdu podívat, jestli je to pejsek, jo. Ukážeš mi to, co to je? No to je krabík nějaký, to není přece pejsek. Tam ještě nějaká žlutá. Hledajte, až se pejsek. Ukaž mi to, Sofia, já ti řeknu, jestli je to pejsek. Není to Seahorse? No jo, to je Seahorse. Máš tam ještě nějakou jinou? Nemám. Jenom tamhle pána máme. Tamhle pána. Toho modrýho pána. Oprava. Pejsek tady není. Ahoj, Seahorse, já jdu ke koši, jo?